Hej, teď se propadnu, také mokrá. Já jdu radši tam. A nebo jdu tady. Maxi, pojď! Pojď, Maxi! Maxi, pojď ke mně! Honem! Maxi, hej, pojď sem! Maxi, ty tam spadneš, pojď sem! Tož, Maxi, no, ty tam malem spadl. Fakt, on tam malem spadl. Ty vogo. Ty ho dává dolů. Však on pod tu láskou byl už. On ho to sneslo. Maxi! To tě celá zaspíká. Já vím. Pomalý, Maxi. To líbí. No líbí, ale kdyby tam spadl.